Neodmyslitelnou součástí obce Zabrušany na Teplicku jsou dobrovolní hasiči. Ti v obci působí od roku 1947. Od svého založení dobráci nechyběli a dodnes nechybí u žádné kulturní akce. Požární ochranu zajišťují také na akcích pro nedaleké město Ledvice. Svoji základnu pak mají v této hasičské zbrojnici, kde se pro své budoucí poslání připravují malí hasiči. Naše práce s dětmi je taková, že my nemáme jako dětské družstvo, ale děti jsou vychovávané hasičským hasičině jako takový, takže se zúčastňuje veškerých cvičení, školení a pokud to jde, tak si je bereme na nějaký menší zásahy, aby ty děti viděly, jak ten zásah vypadá. Samozřejmě prvořada je tam ta bezpečnost, že ty děti si musíme hlídat. Ohledně nějaké větší požáru samozřejmě nejezdí s náma z důvodu zákonu o požární ochraně, protože k zásahu může jet až od 18 let a musí být zařazen ve výjezdové jednotce a zároveň musí splnit veškerou odbornou přípravu, která je daná zákonem o požární ochraně číslo 133. Dobráci ze Zabrušan mají velmi dobrou spolupráci s obcí. Podílejí se, jak už bylo v úvodu řečeno, na celé řadě akcí, kde pomáhají také ženy, hasičky, které jsou součástí velké zabrušanské základny. Říká starosta sboru Pavel Podhola. Pomáháme obci s kácením stromů, prořezávkami, zaliváním zeleně, zajišťujeme jim akce, jako jsou pálení čarodějnic, dětský dny, neckiáda a samozřejmě i jakoby s jednotkou si každoročně děláme soukromou akci prase. Obec Zabrušany zřídila také vlastní výjezdovou jednotku, která je zařazená do kategorie JPO3. Ta má nyní 15 členů, z toho 4 jsou profesionálními hasiči. Kromě likvidace následků dopravních nehod, jednotka zasahuje i u požárů, pomáhá při likvidaci škod po vichřicích a bohaté zkušenosti má s pomocí při povodních. Mě zajímá, jak velké území mají dobráci ze Zabrušan na starost. Vzhledem k tomu, jak je naše jednotka situovaná, v kterých místech, tak zasahujeme nejčastěji ve městě Bylina, Teplice, Duchcov. Máme vlastně široké pole působnosti tady po celém okolí. Dobrovolní hasiči ze Zabrušan na Teplicku vyjíždějí k událostem s touto Scanií, kterou získali v polovině roku 2017. Vůz za více než 7,5 milionu korun pro ně vyrobila firma THT Polička. K přepravě pak dále využívají tento dopravní automobil Ford Transit. A já se ptám, jak jsou se Scanií spokojení? S vozidlem Scania jsme velice spokojení, nebyl s tím doposud žádný problém. Přednosti vidíme hlavně ve velké kabině s označením CP28, který Scania dodává. Bohužel jsme si nemohli dovolit větší kabinu ještě, protože jsme byli limitovaní rozměrama garáže. A vzhledem k tomu, že vozidlo je postavené na velkoobjemové hašení, takže se dostaneme všude i do lesa, na pole, různé cesty nespevněné. Scania s tím nemá absolutně žádný problém, jsme opravdu spokojení. V rámci cvičení nám dobráci ze Zabrušan ukázali likvidaci požáru neobydlené budovy. Do výjezdu se zapojilo kompletní výjezdové družstvo 5+1. Pomocí dvou útočných proudů se požár podařilo zlikvidovat během pár minut. Cvičení mělo za cíl prověřit akceschopnost jednotky. Následné dohašení a kontrolu objektu s námi sledoval starosta obce, který na své hasiče nedá dopustit. Ptám se tedy, co dobráci pro obec znamenají? Dobrovolní hasiči pro nás znamenají hodně, protože náš sbor dobrovolních hasičů není, doufám si říct, jen tak ledajaký sbor nebo tlustojí sbor. Náš sbor funguje jako rodina. To znamená, všichni si navzájem pomáhají a nepomáhají si jenom sami mezi sebou v rámci sboru, ale vychází vstříc z obci, pomáhají při kácení stromů, když potřebujeme zajistit obecní slavnosti. Kdykoliv se na ně obrátíme, tak jsou ochotní pomoci.
Naopak, když oni za náma přijdou, mají nějaký požadavek, potřebují oni s něčím pomoci, tak se jim taky snažíme vyhovět. A myslím si, že tak by to mělo fungovat určitě i v jiných sborech, v jiných obcích. A dovolil bych si takový malý doporučení pro ostatní obce, ať vychází s hasičema dobře, protože nikdy neví, kdy je budou potřebovat.